Na ledě se objevuje, pokud vidím dobře, Patrik Petruška. Ve čtvrté plzeňské formaci, ale pozor, je tu gol! Od modré čáry vypálil Jiří Hanzlík a k překvapení všech skončila jeho střela za sedláčkovými zády. Čas 2:32 ve druhé třetině a Plzeň znovu vede. Parádní rána, jsem zvědavý, jestli náhodou nebyla někde tečovaná. Přišlo mi, že ta trajektorie nebyla úplně čistá, ale důležité vyhrát boli v útočném pásmu, zablokovat soupeře, navíc hráč před brankou, byla tam teč. Tak to vypadá na Michala Kořáka. Plzeňský hráč, který slonil před brankou, si myslím, že si sáhl do dráhy té střely, ta rána letěla vedle, sedláček se tam natáhl, viděli jste ten takový vyčítavý pohled. S tímhle opravdu brankář nemůže nic dělat. A nebo Patrik Petruška. Tak jako střelec označen muž, na kterého se díváme, Michal Dvořák.